Zájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Narýsujte dvě různoběžné přímky CD a jejich průsečík označte P. Takže vím, že když mám rýsovat, mám postupovat podle nějakého jasného postupu a ten začíná náčrtkem N. Dvě různoběžné přímky. To jsou takové přímky, které se vzájemně protínají v nějakém bodě, kterému říkáme průsečík. Takže jsou to přímka DC, pardon, přímkou D je různoběžná, protože mají společný bod, kterému říkáme průsečík, ten je zde. Konstrukce. Tak, vidím, jak by to mohlo vypadat. Tak, tady nemusím ani nějakým způsobem využívat ty tečky. Tak. Přímka C, přímka D jsou různoběžné, zde je průsečík. Výborně. No a v zápise napíšeme, co jsme narýsovali. Přímka C je různoběžná, to znamená rovnoběžnost, která neplatí. To je různoběžnost. Přímka C je různoběžná s přímkou D. Výborně. Takže jsme si vyzkoušeli, jak se rýsují dvě různoběžné přímky a označuje se průsečík.